Takže čau lidi, tady je Čusky Busky a se mnou je tu František Konečko a se mnou Marek. A dneska natáčíme vlog ze školy. Možná vy moc špatně vidíte, ale... Ty drž hubu, kurva. To byl Fanda. Před námi dá tuta kurva. Ty drž hubu, špíno. Zkusíme udělat takovou stezku od dva. Natočme. Tamhle vidíte pravou špínu jak jde. Jo, jako ty. A zkusíme dát stezku odvahy. Jo? Lidičky, takže máme pro vás další challenge. Takže Zkuste si vzít vajíčka a hodit si to na hlavu navzájem, jo? jdeme. Pojďme. Já vám natočím tu cestu. Tak normálně. Jo, jenom do hlavy. No, prostě si ho rozhodnete o hlavu. To je normální. To je klasika. Rozhodnu mi se o hlavu. Hej, jdeme. O what? Jdeme? Jdeme. Kurva. Ty vole. Tak. A udělám... Já to neřebík normálně na podlej. Kde? Kde? A natáčíme minutu 40. No. A kurva prší. Tak počkejte. Hovno prší. Jo, hovno. Jo, prší, dobrý. Hele, lidičky, máme pro vás nejlepší challenge na světě. A já udělám menší střih. A mám pro vás nejlepší challenge na světě. Vemte si lopatu, vemte si šátek, zavažte si oči, kamarád ať vám dá tyčku a lopatu. Lopatu ať vám dá to z nádrží. Už to vypnu? Ne. No, ať vám to dá pod koule a ať vám na to hodí cihlu. Pak vidíte, jaká je to bolest lidi. A Takže- já natáčím mojí chůzi. Natáčíš lidi. Natáčíš lidi. Čus? Máme natáčet nějaký kundy. Hele, natočíme nějakou kundu, ne? V akci, ne? Chápeš? Hele, babi na akci. Natočíme, hej. Abych tu ten vlog už ukončil, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, odběr, subscribe a já se s vámi loučím. Čus! Čusky bosky.